Takže já zdravím všechny lidičky a páničky a frantičky a vítám vás u prvního dílu ze hry Shakes & Fidget. Jsme na S5, kde máme našeho citronka. Tak se nám to nějak zaseklo. Oh, pardon za lak. Se nám to nějak kouslo. Tohle se mi nějak nestává. Mám nějaký velký lagy. To bude asi kvůli tomu, že natáčím. No. Však ono to časem odkousne. Tak, co bych vám chtěl říct? To je úplně nová epizoda. Budu natáčet z Shakea, pak budu natáčet z Happy Wheels a takový ty věci. Však to znáte. Ježíš. Tady si dáme spodu. Ježíš, takový laky. Dám si o spodu a hned to vypnu. Já se moc omlouvám za lagy. To bude asi tou Camtasií, protože mně se tohle ještě nikdy nestávalo. Stejně, jo, tohle je dobrý. Tak. A vypnu. Tak, jsme na S9, kde máme našeho Ryzenaga, který jsem si nedávno založil. Je to 3. Jsem v cechu, který se jmenuje, nevím jak, ale mám tam bráchu, který se jmenuje Micheli. A je to 200 něco level. Se podívám do pošty. Roman Lava napsal ahoj. Ahoj, jsi Honza? Ano, proč? Ano, proč se ptáš? Tak. Tak nic, no. Nemůžu odepsat, protože ještě nejsou level 10. Tak si tady dám úkol a přešuneme se na další postavu. Češíš, zase se to zaseklo. Já se moc omlouvám za lagy, ale tohle moje Camtasie prostě nedělá. A teď to začalo i zlobit. Tak se tady vrhnu. Dáme questík. Už se to hezky odkouslo. Tak. Vypnem. Tady máme našeho Petí. Nedělám si srandu. Tak, tady si dáme hospodu. Myslím, že tady nemám ani low. Teď mi nějak zmoklo. Kaš. Dobrý. Tak, tady si dáme úkol. Ale. Úkol. Tohle není špatný. A bliká mi cech, tak se do něho neprknu. Neděje se nic, tak nechápu, proč mi bliká. Tak úkol máme, tak já se přešnu úplně na poslední postavu. To není poslední, mám tady ještě jednu postavu. Na tomhle tom světě. Tady nemáme ani úkol. Tak si dáme úkol. Tady jsem se nedíval ani do zbrojky. Se tam hned mrknem. Tak. Zbrojka. No tak, vidíš. Čarobchodák. Tady jsem v cechu klub borců. Tak, no. Tak nic moc, no. Tak se přešunu na další postavu. To byla moje největší postava, ten kurdásek. Teď se přešunu na poslední postavu. Ten se jmenuje Billy Jas. Myslím, že tady jsme teď byli. Se mrknu trochu, bliká nám.
No nic, teď jsem tady s tím Tady jsem s tím kordáskem teď zautočil na tenhle cech, aby jsme získali pozici a tady jsme ještě nebyli, tak se dám úkol. Jinak tenhle díl je úplně krátký. Se nedívte, to točím poprvé. Bude těch dílů asi, co já vím, 10, 5, 20, nevím. Přibližně budu do té hry pozvávat lidi, kteří budou točit se mnou. Se tady podívám. Tak to vypnu. Takže, lidi, já bych se s váma pro tento první díl chtěl rozloučit. Tak se mějte. Čau.